takhle to tady vypadá. Tady bydlela moje teta, jenomže oni se odstěhovali. Kuchyň. Co bylo? Já prosím, budu tečku. Ani? No. Jdeš? No. Za babičkou. Jak to tady lidem ukazuju. Pozdrav na videu. Ahoj. Jdu takhle nahoru. Kde jsou schody. Budeš tady čekat mě? Tady. Tady je prostě taková chodbička. A označím tam, jo? Tady je to. Jo, označím. Tady je krásná koupelna. Aničky pokoj krásný. Takhle máme tady čipsíky. Máme gaučík, náš bývalý. Je to utopený.